Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítám vás u dnešního speciálního videa. Tento rok byl pro spoustu lidí a firem speciální, nebo možná spíš hodně specifický. Mnohým z nás změnil totálně pohled na svět, mnohým změnil život, vlastně ani ne mnohým, ale spíš všem. Každého se tento rok nějakým způsobem dotkl, každému něco zasáhlo do jeho osobnostních práv i možností. No a samozřejmě, tento rok ovlivnil i spoustu firem z pohledu vývoje. Spousta produktů nabírala zpoždění, Nokia 9, tečka, cokoliv asi nikdy nevyjde. Spousta produktů se přepracovávala a některé opět zase nevyšly. Jiné se ohromným způsobem zdražily a letos to byl vlastně takový divnorok. Každopádně je mojí milou povinností vás přivítat u vyhlášení vítězů mobilu roku 2020. Třeba pro vás bude plný překvapení. No a nezoufejte, jestli zrovna ve výběru není ten váš oblíbený kousek, nevadí. Klidně se jí tam prostě úplně v pohodě dosaďte. Vždyť konec roku není o hádkách, že jeden je lepší než druhý, ale o lásce, přátelství a vzájemném porozumění. Tak jdeme na to. První kategorie se jmenuje smartphone nejnižší třídy. Vítězem je telefon od značky, která se stala v loni skokanem roku, no a v průběhu celého roku 2020 přinášela jeden cenově atraktivnější telefon za druhým. Ano, nejde o nikoho menšího než o značku Realme a modelem, který si odnáší první cenu, je Realme C11. Gratuluju. V druhé kategorii s názvem nižší střední třída byl výběr tentokrát hodně lehký. Proti sobě tady víceméně stojí opět Realme, Xiaomi. Nesmíme zapomenout ani na Motorola. A telefon v nižší střední třídě, řekněme kolem 5 až 7 tisíc, by už měl přinést za atraktivní cenu pár hodně zajímavých funkcí. Telefon, který i po pár měsících od startu pořád není ve všech verzích dostupný, se opravdu prodává jako housky na krámě. Jak už jsem říkal, výběr byl poměrně lehký a jasným vítězem se stává Poco X3 NFC od Xiaomi. Gratuluju. I ve střední třídě byl výběr prakticky hodně jednoduchý. Víceméně jsem se rozhodoval mezi designově krásným Mi Note 10 Lite, který už se bohužel neprodává, a telefonem, který nahrazuje. Za aktuálních 7990 nabízí 120 Hz displej, 5G sítě, 6 GB operační paměti, velkou baterku, rychlé 33 W nabíjení a tak dále. Pokud jste typovali Xiaomi Mi 10T Lite, typli jste správně. Další gratulace tedy míří opět do Xiaomi. Teď se posunuji do kategorie budget vlajka. Chápu, že už tušíte, že prakticky nejde vyhlásit nic jiného, ale dřív než k tomu dojdu, trošičku si povzdechnu nad tím, co se letos stalo. Tak předně, došlo k obrovskému meziročnímu zdražení prakticky všech telefonů s vlajkovým osmičkovým Snapdragonem. Zatímco v loni nebyl problém sehnat Mi 9T na konci roku někde kolem 7000, letos přišla pořádná studená sprcha v podobě nejlevnějšího telefonu za 20 000. Jasně, postupem roku začaly chodit různé slevové akce, ale i reinkarnované Poco přišlo s F2 Pro za cenu kolem 16 000 korun. Poté se teda naštěstí umoudřilo a v poslední době se v různých akcích drží kolem 10 000 korun. Ano, vítězem budget vlajky nemůže být nikdo jiný než Poco F2 Pro s vlajkovým procesorem a ničím nerušeným displejem díky kamerce, která vyjíždí přímo z těla přístroje. Tak a jsme v kategorii asi nejzásadnější. Tím je vlajka roku. Tady upřímně říkám, že je to kategorie, kde se mi vítěz nevyhlašuje, naopak vůbec lehce. Vloni zde vyhrál iPhone 11 Pro, ten ale letos u 12 nic moc extra nepředvedl. Rozhodně nic, kvůli čemu byste museli z 11 Pro upgradeovat. Huawei nemá Google, Samsung má Exynosy, takže pracovní telefon Note 20 Ultra nevydrží ani den nabitý, Motorola s Edgem Plus je taková neslaná, nemastná, no a tak musím vlajku roku vyhlásit telefon, který by za normálních okolností skončil kvůli svým foťákům třeba na 4. místě. Ne, že by byly foťáky špatné, ale přece jen do iPhoneu, Samsungu a Huawei prostě mají co dohánět. Byť teda v mnoha ohledech je tenhle ten telefon na špičce. Asi tušíte, o kterém telefon mluvím.
Vlajkou roku se stává OnePlus 8 Pro. Gratuluju. Další kategorii je překvapení roku. Překvapení můžete být samozřejmě jak pozitivně, tak negativně. Letos je to překvapení bohužel nemilé a mohli by si odnést snad všichni výrobci dohromady. Jeden mezi nimi ale přece jenom vyčnívá. Tím nechválně nejlepším je Xiaomi a získávají konkrétně za obrovské meziroční zdražení své vlajky. Loňská Mi 9, která se prodávala kolem 12 000, zdražila do podoby letošní Mi 10 Pro o více jak 100%. Samozřejmě svůj díl na tom nese i Qualcomm v podobě zdražení procesoru, ale Mi 10 Pro se logicky za tuhle cenu prostě u nás fakt neprodávala. Korunu tomu nasadilo i trapné PR-ové sdělení Xiaomi, které po krátké době telefon stáhlo z našeho trhu s odůvodněním, že údajně v Číně se prodává tak dobře, že výrobní kapacity nestačí pro dodávky do Evropy. Tak jo. Už to začíná znít poměrně trapně, ale v kategorii nejlepší poměr cena výkon vyhrává opět Xiaomi. Lépe řečeno, jejich dceřiná firma Poco. O vítězi jsem už v tomhletom videu mluvil mnohokrát a tak to nebudu prodlužovat. Za nejlepší poměr ceny a výkonu vyhlašuji vlajkové Poco F2 Pro. Teď se dostáváme do kategorie herních telefonů. Sami víte, že tady je výběr poměrně úzký a tak nebude překvapením, když zvítězí už po třetí značka, která ke svému hernímu telefonu nabízí i kompletní portfolio herního příslušenství, no a vy tak dostáváte opravdu ucelený herní zážitek. Gratuluju do Asusu za jejich ROG Phone 3. Kategorie, která už málem umřela nebýt letos Apple, je kategorie nejlepší kompaktní telefon. V rámci těchto možností víceméně můžete aktuálně vybírat mezi iPhonem SE 2020 a iPhonem 12 mini. Jeden levnější a zhruba se 7 let starým designem, ale za to s hodně příznivou cenou na svou značku samozřejmě, a druhý zase dražší s nejnovějším procesorem. SEčko je rozhodně prodávanější model, ale je dobře, mládí vpřed a když kompaktní, tak kompaktní pořádně, a vítězem vyhlašuji iPhone 12 mini. U nejlepšího fotomobilu jsem se rozhodoval mezi prakticky dvěma stejně skvělými telefony. A rovnou říkám, že jsem dal čistě jen na subjektivní dojem v podobě toho, které výsledné barevné podání se mi prostě líbí víc. Rozhodoval jsem se mezi Huawei Mate 40 a Samsung Note 20 Ultra. Nakonec jsem se i za trošičku lepší video přiklonil k Note 20 Ultra a moje gratulace čistě právě za foto a video tím pádem míří do Samsungu. Sympatiák roku je v kategorii, v které může zvítězit opět jak značka, tak nějaký model a nebo konkrétní člověk. Tentokrát tím sympatiákem roku je pro mě Carl Pei, jeden z dvou zakladatelů značky OnePlus, který se letos rozhodl odejít a své štěstí zkusit v novém startupu. Patří mu můj obdiv za to, kam až to daleko ve skromnějších podmínkách než obrovských korporátech se značkou OnePlus dotáhl, a že jejich telefony se dneska dokážou směle měřit i s daleko známějšími výrobci. Do budoucna držím palce jak OnePlus, tak Karlovi v jeho novém londýnském startupu. Opakem sympatiáka je zklamání roku. Za mě tím největším letošním zklamáním série iPhone 12. Kromě přechodu na 5-nanometrovou technologii procesoru, kam přechází teda všichni výrobci vlajek, nepřinesl Apple nic zásadního a víceméně se kromě zarovnání hran jedná opět o ten stejný pročkový telefon, který jsme měli možnost vidět již v loni. Ani u verze Pro Max s papírově lepším senzorem oproti klasické verzi nedošlo prostě k žádnému posunu. Navíc je tu spousta dalších problémů s ne tak úplně kompatibilními nabíječkami s MagSafe adaptéry, horší výdrží na jedno nabití než u 11, starými 5Gčkovými modemy a tak dále. Letos to prostě bude lepší volbou ušetřit a vzít iPhone 11 Pro. Soutěž o nejinovativnějšího výrobce vyhrával u mě poměrně často Samsung. Letos se ovšem vítězem stává značka, kterou běžní spotřebitelé u nás úplně tak neznají. Když bych se vás zeptal na jednu z věcí, která vás na většině telefonů štve, asi byste kromě malé výdrže na jedno nabití zmínili noč. Mám pro vás každopádně dobrou zprávu.
prvním komerčně dostupným telefonem s kamerkou zabudovanou pod displejem se stává ZTE Axon 25G, který si můžete od tohoto týdne zakoupit i v oficiálních obchodech ZTE. Dáte za něj nějakých 449 euro nebo 12,12 tisíc a můžete se těšit na 6,93 palcový displej právě s kamerkou a čtečkou uvnitř, Snapdragon 765G a 4220 mAh baterku. Výbava foťáků je sice v kategorii střední třídy, ale necelých 12 tisíc je rozhodně cena na tak inovativní technologii velmi slušná. Vzpomínáte si, když jsem vloni říkal, že Samsungu dávám cenu za smolaře roku kvůli tomu, jak se mu nepovedl Galaxy Fold a že pochopitelně inovativní cesta k úspěchu je leckdy trnitá? Ano, když něco vyvíjíte, nemusí se to prostě vždycky podařit a pochopitelně se s takovými počátečními neúspěchy počítá. Horší to je, když něco děláte dlouho, jste v tom dobří a dost to vlastní vinou spackáte. Letos je smolařem roku opět značka Samsung. Té se totiž letos ve vlajkách úplně tak nevedlo. Hlavním neúspěchem byly problémové Exynosy 990, které mají tak velkou spotřebu, že pracovní Note 20 Ultra není ani jednodenní telefon. Nevedlo se ani malému Note 20, který je prostě za mě jeden z nejzbytečnějších letošních telefonů. V poměru cena-výkon se nevedlo ani moc Ačkové řadě, jímž vrcholem je právě teď vypuštěná A42 5G s HDčkovým displejem za 9,5 tisíce. Paradoxně tak nejsympatičtějším telefonem zůstává S20 FE 5G a to je na tak velkého výrobce bohužel sakra hodně smutný výsledek. Skokana roku mám letos na základě posledních událostí také jasného. Skokan roku totiž letos doslova uskočil hrobníkovi z lopaty. Asi tušíte, že tuto cenu si odnáší značka Honor, která byla Huawei prodána a od příštího roku se poveze zpátky na vlně Google Play s kompletně novým portfoliem. Gratuluji! U designu roku je hrozně těžký vybrat výrobce a samozřejmě zase jde o hodně subjektivní kategorii. Marně přemýšlím, který z výrobků mě letos dostal tak, že bych řekl, že se mi fakt strašně líbí. Ale potom jsem si vzpomněl na letošní veletrhce z Las Vegas. Jo, to byly doby, kdy se ještě mohlo cestovat. No, každopádně také na nádherný OnePlus Concept One. Ten sice není v prodeji, ale nádherný prototyp ve spolupráci s McLarenem a zatmavovacími skly foťáků podobně jako v letadlech Boeing. To mě prostě letos po designové stránce potěšilo nejvíc. Tak a máme tu kategorii poslední, bestseller roku. A myslím, že vás asi překvapí ze všeho nejvíc. Kdo by čekal Redmi Note 9? Mýlí se. Kdo by čekal Samsung Galaxy A51? Mýlí se. Nabízí se i Poco X3, ale i tady je to rána vedle. Bestsellerem roku se stává iPhone SE 2020. Nejlevnější a nejdostupnější Apple Pro Masy je jasným vítězem této kategorie, no a převálcoval tak tradiční vítěze. Je vidět, že stejně jako u kompaktních telefonů, málo lidí, za to o to víc nahlas, chce tuto kategorii, stejně tak u iPhoneu SE málo lidí za to hodně nahlas nadávalo na obrovské rámečky a malou výdrž baterie a Masy prostě svými nákupy rozhodli. Tak schválně, co říkáte vy na výsledky hlasování? Našli jste mezi nimi svého favorita? Já věřím, že ano, no a pokud náhodou ne, tak nevěžte hlavu. Třeba to prostě vyjde příště. Já vám každopádně hrozně moc díky za sledování. Mějte se krásně. Hlavně krásné vánoční svátky a prostě klid a pohodu. No a my se zase uvidíme, jako vždycky, u dalšího videa. Tak čau.